Chao. Ahí vas. NHL Ondra. A dáme si znovu NHL-ko, protože jste viděli, jak jsem to začal hrát, protože to bylo na... Víte, na hovno to bylo. Na prodloužení, bez prodloužení. Pokračující prodloužení. Fantastický draft zapnuto. Zemlí, jo, výchozí nech... Počkej, ne. Si to dáme NHL, ne? No, hele. No, hele. NHL. Teďka to, teďka zveřejnili a menším, že se v Americe bude hrát aj to, teďka, že bude aj prestižní, tak a jak je NHL, tak bude aj NVHL, North, já tak ani jak se to říká, to mi je úplně jedno, který tým si ale zebereme, Iowa, Panthers, Boston Stars, vole, já nevím, který tým si je to. To je taky dilema, jako všechny týmy jsou taky dobré. Ježiš, mě jsem měl nahlasovat do prdele, to už je jedno. Třeba do hajzlu. Fuck. Nevím, do Kanady se mi nechce. Phoenix, ne. Jo, můžeme si dát Cybers. Je Cybers Buffalo? A to je... Buffalo už vlastně... Predator není? Nešvíl. Cybers už vlastně není v tom. V NHL-ku už spadlo, nebo já nevím, co se stalo, ale dáme si Vancouver. Dáme si ale Vancouver. Prostě se měním. Máme Crosby. Wow, Crosby. Crosby, jo. Tak, to bylo dobré. Draft hráčů. Jen draftujte dvíky. Do prdele, a to je jedno. Nungo. Ty vole. A to bude zajímavější, a mám Krzbyho. Víte, kaj jsou. Mane, kajuže. Mane, ty vole, zase by... St. Louis. Mane, draftoval je až úplně poslední. Další prdel, a zase první. Horkov, Zubov, Sedy. Hendrik Sedin, jo? A to je prostě rozdělené do obou týmu, ne? Ať se prostě brachové utkají ani mezi sebou, ne? To bude zajímavé. Hendrik Sedin, tohle. Vyhrá to jim ty nejlepší tým. Ale zase bude poslední, ne? Volba poslední, ne? Až 30, ano, co jsem si mohl. Langmeier, Kosticin, V.O.S. Sullivan. Já se ani nebudu dívat, koho. Kostici. Kokojivu, to mi odutu. Nikokojivu. No tak, mě tu asi tak ne. Já nevím, a ještě musím vzít aj brankaři dva. Alklia. Libero. Jokinen. Nic, co to je? Odutu, ty vole! More, já jsem si chtěl vzít toho, more. Brankáře už někoho. Tak dělej. Backstrom. Ty vole, tu Niklas Backstrom. Dobré. A vidím, už chci draftovat brankáře, no tak se jdem na ně. Pani Gribero. Točím si, křídla prava, křídla, obranci, brankáři. Jonathan Quick. Ten je dobrý Quick, to vím. Dělejte. Jonathan Quick. A ser na to. No, teďka se to asi trošku sekalo, co mám internet aj zapnuté. Takže teď to bude draft a hned ten aj ten první zápas. Vancouver. Vancouver, Joe Pavelsky, ne zebereme si Pavelskyho, ne? Tak zase se budeme my. Já chci...
toho VGK Trevise. Mohu mám dělou sezonu, protože to už jsme viděli na začátku. My máme zase teďka 30. volbu, no. Je dobré. A vždycky první a poslední. Prvé 10. kolo, já si prdel. Je to aspoň nějaký dobrý brankář. Nějaký český aspoň. La Barbera. Line, Pekka Line. Švárc, stále. A to si vezme toho. Line. Pekka Line. Snad to je Pekka Line, ne? Podívám, jestli jsem si fakt vybral Pekka Line, ale měl by to být on. Jo, Pekka Line, ten bonus. Yes, máme Lineho. 7, to ne, obránce, musím být čas obránce. Dobré. Shenham, no, už nemám ani Shenham, ale nemám to. Chci být draftovat hráči, které chci, já ne oni. Já jdu, že ti tady hlubám i kukuju. Brent Shenham, ty vado. Nejště vyšel s Brent Shenham. Ty jo, to se divím. Koho teďka, ježišmarja, se to mě... Darcy Tracker... Kitchak... Darcy Tracker, no já budu dostat. Já už všechny hráče nemůžu mít dělat, no. No jasné. Čekl ta volba, a je náš Martin Erat. No tak... Ten Kitchak, taky dobrý. Je super. Kitchak, super. Kolika tu máme? Máme 16. kolo, no, to jako taky 10 minut draftujete. Ještě musíte vybírat. Frederik Modin. Musím mít čas obránců. Obránců. Draftovat jenom obránce. Vyfogel. Že musím mít nějak tak aspoň rozvržený tým. No jako kdo ví, kdo jako sledujete, říkajte, že nějakých 30 hráčů, z toho jde 18 na zápas nebo 20 jenom. Obránci, komisáři, kdo to ještě? Vítali Višněvsky. To už jsou ty nejlepší hráči do zebraní. A tak to bylo. No, já jsem zorpíč. Pač! Rob Blake, já se pojím, jestli mi ještě zbyde Rob Blake, tak bych si ho vzal ještě. Draft. Máky, no. A my máme, sem tu je Crosby, Osedina, Bertuzzi, si to ten. Můj Bertuzzi, je můj Bertuzzi. Já teďka budu moc vysmívat, ne, si to budeme dávat. Ruslan Sále. Co to bude? Já to tak chci aspoň rozhodnout. Celkem 40 hráčů by měl mít, ale to je blbost. Uvidíme, kdo všechno oblekne dres... Kaks. Jestli já nevím, ještě to tak už pojedu teďka. Kofter. Prvěnko. Já chci ho. Jsme u 23. kola. Ho. Kola. Aha, teda. Aha, teda nevím, kdo to přesně je. Jsem ještě nikdy neviděl v NHL.
nebo jsem byl poprvé, nebo jsem stál, to nevím, nevím. Dělej, měl se tím zabrát celý čas, no já vím, teďka to bude trošku. Já vím, je to, nevím, to prostě komentovat ten draft. Už ani nedívte, když ho dělám poprvé před kamerou, no, tak dělej. Ne, nikoho jiného. Taky je to rozmýšlení, koho si vzít jako ne. Malý. Malý, malý. Čekám, já se. Já myslím, že 32 kol. Je ještě pár kol a budeme hrát první zápas. A ten první zápas se bude hrát dvakrát. Nikulin, Schultz, O'Brien, Orpi, Vramlik. Boris Vramlik. No tak si dáme. Bill Green, no tak třeba. Už to teďka vidíte toto hodnocení celkově je také malé už. Ale... Já jsem chtěl to, já jsem chtěl Ovečkina a i toho. A on zas bych neměl ty dva. Už je jedno. Ale nehrajou spolu v jednom týmu, takže to dva. Schmidt, třeba. Schmidt. Adam Pinot. Ale já už to beru jako já už je neznám ty hráče, takže nevím. Koho si vzít. Takže už mám ty hráče normálně v jiných sezónách a co to ještě zbyli. Asi je beru. Ale vždycky vám ten, jak se to říká, ten graf vždycky vyjde jiná. Vždycky nedostanete stejné hráče. No když prostě po něm nejdete. Ne. V nich dvou po prvních třech kolech, tak jste úplně... Nevím, kolo pojbrá. Na to má Jigman, ale já už nevím, ale ať už to je. Zdáte první kolo a poslední kolo, asi 32 kolo je. Konečně poslední kolo, kolo si bene. Já jsem spousta hráčů nedostane. A jim to je, fantastický draft. Ukončen. Teďka jdeme na první zápas, tak nevím s čím. A měli bychom hrát s Sentlou, ne? No tak s Calgary hrajem, no. Takže máme tu hned kanadské derby. Calgary Flames. A Vancouver Canucks. Takže budeme hrát modrých dresek, takže se to fajně můžu zahejtovat. Takže vás vítám u toho prvního zápasu, takže se mi stal taky důležitý, že můžeme přestat pracovat a je to zhodil hned i NHL-ko. Takže jsme u prvního zápasu NHL, takže dneska proti sobě nastoupí Vancouver Canucks a Calgary Flames. Takže si proměníme, tak tam je to hráče. Bude to Sidney Crosby, kdy dopůjdu. Diamond, Mancroft. Pekárně, to se si mohl myslet. Vesatovská, dva, a nejlepší tým s tím brankáři, no, proti sobě. General Moon, The Place. Šenhem jde, pojď, ho, Monty. A zcela nebyla blokovaná, protože by to bylo. Víte, víte, no, okay, no. Osajdu Vancouver. Teďka máme naši soupisku, večíku a obrany boj. Pojď to dáme, ne, tam Kelly. Bude za to vyhočení. Vytáň vyšně z 2 minuty vnitříte z naležení náhrazení. Cože taká, mu to podělalo toho debilo. Uvidíte sami, ne, bude svoje spíské děti. Volaniny. Ne, bajo. Přesilovku, do prdele. Východem. Máš, máš, máš.
Go, Кэрон, go! И ты парахи, на этом тупе ничему не надо покинуть мой. Бертузи бьет. Супер подачился нам, бьет. И так же. Соф. Эстрич. Он там был. Они со мной. Оп, и танвей. Аниме. Анима. Анги не подачился нам, бьет. Ха-ха! Заха! Они, Бобби Холлинг, где-то, но Бобби Холлинг, так стрим, понятно. Витяшовки, офсайд. Витяшовки, офсайд. Бита. Арина. Дарси Тракер. Команды на луну. Гоу! Дарси Тракер, часы 5-5-5. И это гол в офсайд, ассистенции 50-50. Бранка. Каин! Это не на нуло! Не на нуло! Чёрта. Оу, так ты меня кинул. А ну тут, ангон, тоскала. И запрыгни лопатку. Пенкарине, это немчи, бранка шпинска. А мы с ними, со стены Дональда, и все пути. Гулон! Макина с огромным часом бегает на мой ассистент, если чуть пинку. Виталий писает вниз. Patrick, oh, nechci kita celé, on je tam brenka, se asi nechci to celé. Polovina přijíždí tím za náma a můj kontrol je smá. Super, ne? Super semi. O, máš ho. Ne, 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 Steina nahodil do útočného pasma. Višňovský, Vitali Višňovský, Ousa Ivana, ještě se dostal a v kameru byl teďka v záběru byl Daniel Serin. Ale nevím to pořádky na lidi, to nevím. A hra se přerušuje, protože sklo vypadlo na levou plochu. O, tak to byl hry jak prase. A ani když to bylo až to druhé sklo, no, no, ne, no. Už to všechno to sklo nevydrží. Dobře? Asi. Zkuště to nebyl tomu, to ne? Mango. A Nino je udělal green. Rrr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 
On ví, na mě dostal tady prostě dungeon a hází mi Rien, ale my je nemůžeme obrat. Rien, dobře on, dobře ty Rien, akorát by na něj nic nesměl. On mě teďka podařil se mi zakončit. A Martin St. Louis vyhrál závod Odpuk. Ano tu, a finsky. Ještě, Peskala. Nevím. Špaček se střelí. A Špaček si půjde s... A Jaroslav. Ne, a ten Vizeček si půjde se mnou. Menší test. Prostřed. Co? Máme mu tu. Máme mu tu. Ale rozmrdne. Vidíte, tu je úplně nereálný. Už se někdo rozběhlán. Get out, go. Go, get out, go. Go, get out, go. Go, Kerax, go! Rrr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 
Buffalo.
Adolfo lì nel cavolo! Camo Kerry, di la mamma, c'è nulla! Questo game? Non c'è di accino? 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 Non Pau kriya, kriya. Mango, kite, kite. Arine, ne bisa, ini problem. Mango, ne bisa Arine. Ini nyawa yang tak kena jatuh. Kau dia lagi. Ini sepuluh cuci, cuci pun rasa nak ikan di final. Ini sepuluh saya minta pergi ke sini. Oh, tak problem. Сигнализовано офсайд? Что-то ты вроде. У меня какие бурные. Сигнализовано офсайд, я сам там взял, а не знаю. Попрните к мне, ставьте лапы Ванкувер. Как я понял, меня полностью цел. Ну, два раз в крысике, у меня в Мозорове. А с этим батарей на нула. Ну, а мы ведь выиграли за название, а это не будет цел. А, jinak seperti kemarin pada minggu ini, kau saya naik dos minggu, tapi usah dos yang lama. Anggo, ah, ini nak Pittsburgh, ini si coklat yang bertemu Pittsburgh. Abang kau beri ia pelan bos tu, kau saya mesti kau ni ramai kita insaf. Bertuzi, oh berti, abul akhirnya saya bawa cini, ini orang pun, ani abul saya rusi terbang di sini, cakap saya Nah, aku asistensi cukup sih, boleh sih berani. Aku bingung ni, macam minggu mana berada nak cuba macam ni. Cukup. Kalau begini nanti, yes, jatam. Nah, macam tu je cukup sih ni. Kau sih pushkan ni, macam tu nasib. Oh, okay. Tiada lo, toh setuju ni. Kau betul ke? Kau ni apa ni? Ini lemas. Daniel Sedin je to rychlý hráč. Hráči byli dobré a rychlé hráči, ale nějaké. Tady dobře, ale mě to v branku. No ale faul, rozhodčí. A půjde si se jenom už zase. A já to mohu. A ne já, vole. Oni mi dali faul, ne? Ale Bušnický. A já se ještě. Co chceš zrobit pro mě? Ale ne. Chyta půd. Na pačku. Johnson. Možná dáme na Crosby, a Crosby ne, no. Je to tam Crosby. Crosby. Crosby prošel. Ty na dát na Crosby, že mi to vyjíždí. Mango. Bušnický má půd. Nemá! A dva na jedno, dva na jedno. Ani nechytá, dobře. Tracker, Crosby, Sidney Crosby, dá si Tracker, nosník, jim dosník. Bramli. Utekl nám puk. Tangway, Tangy, nečetli branku. Nangy, Tangway, Perry. Ani ne. Tím jak ten ne, zalebo, more! Istrič, Bacha, tím zimí. Vancouver hraje zase v pěti hráčích, pěti, pěti. Calgary. Na tam hoď, hoď to tam. A na kanta neuvolnění. Toto čel přes čáru. Nevidíte ten hýb, jak to se nejde. Jamrik. Nechtěl zastavit, ne? No, to nezastavit. A píška se, jo píška, píska se zakázen uvolnění, nebo chtěl přes čáru. Že, bychom zde, chtěla, a jsem tu se snažil dorážet. A. A teď tady uvolnění, myslím, že nemka, že už tady to spala. A někoho si brali jako dělou brankáře. Měl by to bylo zase taková vyznovačka, ale nevím, pojďme, pojďme, pojďme. Pojďme do toho, pojďme. Kerax!
Go, Kenan, go. Herben. И так вот. Я не могу! А это фау? Ты составил? Вот здесь врамник. 2 минуты наразили, наразили. Может, видите это? Я сам все могу пропить. Что такое? Я не знаю, что я сделал. Я думаю, заставил. Окей. А его. Лети, не кому, не. Го. Го, Кенан, го. Го, Кенан, го. Кенан, го. Я подождался на бьюри, истинная крия, алкалия. Пиво, тыч! Манго, на бьюри, а ви, а подождался на бьюри, а меня, меня уже бьюри. Они, на бьюри, вязи. Вязи, все стоят, все стоят, они. Там я, где его, когда мы дали. Там вы. И на них. Рынь, опять капитал добрый закрыл. Царики, что там похоже, царики. Если не могу так вылечить их. Гол. А. Морис Брамник все врачи спад к ним. На одну плоху. И чем их музыка. Баку вилли. А я конец другой четыре. Став по 40 минутах. Нет. 0. No, ale ty tam skakali, ty cel 24, kurva třetí, no. Blíží se poslední dějství, ale moc tomu nedávno může být dneska. Kildel ještě něco zkusilo vyhrát. To je 4-0, ale to ještě rozbí. Kdyby rozbí a rozbí. Pomrý. Co tam mám přišet? Rozbí ještě. Headband. Nastavil tu chlapačku. Silný krozby. Postavíš ho před bránu a on se ten FP z 10 pokusů 9 krát. A je jedno, kdo je v rámci. Je. Různý. To má ten teďka. Shinhan. A hodně jenom tu bránu. To je. Tomi. Vojten. Johnson! Rinne! Zastavil tu. Shanahan. Genji. Mango. Až ho! Beautiful gun. Shanahan. Nadám na Crosby a Crosby ho obíjí. A ty vole. No tak tady ta šance je. Real. A jde sám! Na bránku! Tyč! Co to za chránila ještě? Ani jeho od nuly. Patovka. Ještě na dům, co to je nebo. Nechci jen. Ale, tady to tím. A je tam. John Maiden čase. 45-52. Alkaria a Arstan. Asistenci. Venku by se pomalinku skončí týmy. Naspět už jen oči góly. Že se s tím moc už nevěděl, ale to vlastně nevěděl. A ty bylo tam hakování! Pavelský, prečo? Jo, Pavelský. Jenom ty za hakování. A nic jsem to skoro neviděl, to bylo rozhodně, to ještě tam nic. Bertuzi? A pojď Bertuzi, pojď Bertuzi. Kůl! Čas je 47 minut na osadem Justin Bukulen a mohli mít si to přesně. Asi ten. To Bertuzi má, o? Taký šelník, ne jak můj. Já se teda to budu. Teď mi se to. Ještě jedinu, pak jste krátko. Tady. To je Bertuzzi. Tak to jste až. Nyní. Krakr. Nahrává na krakra. Krakr má tu. A čeku! Já si krakr, co se čtíte, když mi máte tady dělat poslavy. To tady vyšel vstupy, tady mi chci. Asistenci. To byl neselitelný úhel. Udělili jste toto jenom tam, že to mělo obrát. A nemám.
Гаджета! Torbertuzzi 2 goli, 2 asisty, 2 goli.
Pekkarinen! Sicer vás nakropí, jeden inkasovaný gol, 96%. A dneska se s váma loučím General Motors, ale nie z Vancouveru, ale Ontario. A my se ještě na něco musíme podívat. No, je to taky úplně, no! 37, 30, 30. No, teďka jsme před cíle, ten třetím. 3-0, 1-0, 3-1. Škoda, že nám ten tam jeden pan. Není na druhého přes 33 střel. Pekkarinen, 32 zákroky. To je dobrý, ne? Proč ne? Vidíme, jestli se nám to po...